Zdraví vás, Máldru, dalšího pokračování Elixu. Na tenhle díl jsem se docela těšil, protože tady budou menší změny. Opravil jsem Kama U4, to už v předešlých dílech. Nicméně jsem mimo kameru něco zkusil a povedlo se to, dámy a pánové. Je dost možný, že se dokážeme stát klerikem. Už v tomhletom díle. Přestože nemůžu zabít tam toho opičáka v tom táboře, tady dole pod Gnadonem. Jo, tady. Je to ten Karsten, zrovna je to výrobní trenér. Nevadí. Každopádně, prvně zajdeme semka, k jednomu z vůdců v Edanu. Počkej, kde je? Tady sedí Vocas Angrim. Protože mu musíme sdělit jednu zprávu. Stormson se přidal ke klerikům. Stormson has joined the clerics. Then all doubt is gone. He was a traitor. It is as well he was stopped. I hope you warned him what will happen when justice finds him. I'm not here to serve you. Be careful what words you choose. You are walking a dangerous path. This man was made welcome here. He was given tasks suited to who he was. Yet he chose to break the law. Let his fate stand as a lesson before you choose to defy the word of a warlord. Tak. Zdá se, že Angrimna nemá co říct. No, teď konc. Je potřeba, aby jsme zašli za velkým Ragnarem. Samozřejmě to, jak porazím toho opičáka tam dole, to si necháme na pozdějiš. Teďka oběhnu úplně jiný záležitosti. Ale jinak do komentářů mi můžete napsat, že pokud bych se třeba teďkonc přidal ke klerikům, což asi bude možný, tak jestli mi to pak neskomplikuje nějaký úkoly v ostatních městech. Jo, jestli není lepší ještě zůstat neutrální a ještě se zkusit posunout dál jako člen žádné frakce. A nebo už se třeba přidat ke konkrétní frakci u mě, ke klerikům, protože tam prostě chci. A níst si aj rovnou ty následky, co jsou s tím spojený, že jo? No tak následky, já si myslím, že tam to budou jenom výhody. Tak. Zprávy z jiného města. Yes? I o Ignadonu mu vůbec říkat nebudu. How am I doing? Ano, víme. Ano. Jo, a to je novinka. It seems you weren't able to find the stolen elix for Caldrum. You have created more problems here than you have solved. Far from getting good reports. I have people telling me you should be exiled. Oh. You'll have to work hard to clear your name. And until such time as you do, you will be forbidden to trade here. And you will be barred from joining the Berserkers. For now. Think carefully before you act in future. No, kolikrát jsem chtěl někomu pomoct a pak se to obrátilo proti mně, že jsem porušil jedno z těch pravidel, nebo jsem pomohl jakoby nějakému berserkrovi, ale tím pádem jsem nesplnil úkol, protože jsem to třeba dal jemu a myslel jsem, že on to doručí a doporučí mě, a ono se tak nestalo. Jo, třeba když jsem nacházel v tom konvertoru těch 6 součástek, tak jsem to tam dal tomu opičákovi, ten tam nakonec stejně zůstal se válet. Měl jsem to rovnou do nýscem a měl bych plusový body. Ale máme tady úkol náprava. Is there any way to change your mind about me? You can talk all you want. It's actions that count. If you really wish to prove your worth, you will need to win the trust of the warlords. How can I do that? For their part, you'll have to ask Angrim and Cormac. I can only speak for myself. Cormac bude v pohodě, ale ten Angrim, tam si nejsou jistý, ten mě neměl rád už od začátku. So how can I gain your trust? Kill the head of the clerics, the outlaws, and the elves. Are you serious? If only our problems could be solved so easily. But maybe some can. You can pay for the damage you've caused with Elexit.
Oh shit, takže dámy a pánové, můžete si tady prostě koupit odpustky. Proto u mě berserkrové docela klesly. Takže víceméně... Jo, tady těch úkolů bylo 100% víc než v jiných frakcích. Abyste se k ním mohli přidat. Ale musíte to brát v potaz, že to byla první frakce, na kterou narazíte. Abyste mohli levelit, museli jste dělat hodně úkolů a podobně. Ale dalo se to zvládnout. No hold jsem někde trošku ujel s těma rozhodnutíma. V dobré víře se to obrátilo proti mně. Takže OK. Ale 2000 jim rozhodně dávat nebudu. Místo toho ukončíme. A půjdeme si pokecat s těma lídrama. Vída, prodej odpustek. A tady je vyloženě náprava. Tak. Zaběhneme si teda za lídrama Berserkrů. A uvidíme, co nám k tomu řeknou. Tady by měl být, myslím, náš kámoš velkej, Cormac. Potřebuju tvou podporu. I need your pledge. So you broke the law and Engram won't support you. He's fairly inflexible when it comes to the law. He does see the world in black and white. But very well. I will give you my pledge. Cormac je v pohodě. To je opravdu v pohodě Berserk. Ten sám jakoby má takový ty názory, že občas není špatný trošku uhnout těm zákonům ve prospěch blahobytu Berserkrů. Pro něj jsme, myslím, kradli ty detektory z té jámy, takže OK. No, teď přijde asi ta horší část. To suzeravě, co mi řekne Angrim, no. Ten je asi těžce vyfakuje. Takže nevím, no. I'm seeking promotion. Will you give me your pledge? If I put my name to yours, if I were to agree to that, then your actions would reflect on me. So what reason have I to take that risk? You want me to beg for help? Begging won't earn you respect. I warned you of the consequences of breaking our laws, and you decided to cross that line. If I was to offer you another chance and give you my pledge, then that would put you in my debt. And it would be for me to choose when and how that debt is to be repaid. Agreed. Co mi zbývá? Then you have my pledge. Dobře, Engrin se ze mě zaručí, za mě, ale bohužel bude chtít nějakou tu službičku. Takže teď se musíme vrátit zpátky za Ragnarem. Přestože bychom ještě mohli svou reputaci spravit několika úkoly, jo, jako ono, když se na to podíváte, tak, čekej, kde jsou, úkol, jedan, jo, máte tady pořád to čekání, musíte zabít ty raptory, což je ještě docela hard, Kejtin deník, tam se snad dá nějak doplavat, vyčištění lesa, jako sorry, ale 5 albů tam rozhodně nevykuchám, a... chce, abych prověřil nějaký, řekněme, oblasti Berserkrů, s kterýma se ztratil kontakt. A to je tady. Tam bychom taky mohli více méně zajít. Jo, je to reálný. To je reálný. No a když by se mi třeba podařilo více méně splnit tyhle ty questy kladně, tak možná, možná říkám, jako nevím to jistě, možná mě k těm Berserkrům vezmou. Ale, jako sorry, já nechci. About my support. Aha. Tak já už dál jít nemůžu. Yes. Wait. Hlavně tam nekliknu na něco, na co nechci. Tak asi v momentě, kdybych zaplatil ty úlomky, tak potom by pravděpodobně asi byla nějaká ta interakce, že mám podporu velitelů, jo, a... Bum, hurá, mohl bych se stát Berserkrem. Takže to je první frakce, která by mě chtěla v tom případě. Nebo chtěla, no a i když trošku to tady mám pochroumaný, spíš bych se k ním mohl přidat. To bude asi takový přesnější termínek. Tak, teď věc druhá. Půjdeme do Tavaru, do Vévodova bunkru. No, výborně. Tak jo, teď konc. Tady jsme zabili tu železnou medicine. Takže musíme spravit
Musíme spravit bratránka. Vévody. A ten se nachází někde. Kdybych já jen věděl, kde. No, každopádně tady je krysák ve svý plný kráse, že jo, jak už víme. Ne. Ujal se moci, čímž zaplatil dloužek. Čekaj, kde je ten bratránek, kde on kempuje zmetek? Já si tohle nemůžu zapamatovat, protože on má takový malej bunkřík. Já si ho jo, tamhle je, dobrý. Takovou malou chajíčku, podle téhle červené střížky, no to musíte prostě hledat. Tak, William. About these district overseers. I took care of Chloe's debts. Yes, Rat came to see me. He's paid Chloe's debts. It seems Rat has taken Blake's position. I've a feeling things are going to get organized now. So, not just a crisis averted, but an improvement. That is good work. Glad to help. Good. I will remember that. You're proving yourself useful here. We can use people with your talents. You did a good job dealing with the district overseers. You will be pleased. Maybe you should think of joining us. The fort is open to you. Profit breeds profit. You can take your shards. Parádička. K psancům se teďka můžeme přidat. Dostali jsme 3000 expů. Což je docela masakr. Já si to teda uložím. Ale nevím, proč je tady chci, aby ses přidal k psancům. To je, kdyby to říkal on tomu Williamovi. Což je blbost, že jo? Takže. To je jedna věc. Máme teda hromadu zkušenostních bodů. Což mě ještě připomnělo jednu věc. Máme tady rotošavli, kterou jsme získali z medizonky. Která nám dává 10 k plusu do zranění. Ale potřebujeme sílu a obratnost. Ale jenom malinko. 31 od každého. Takže tady prostě klikneme 3 bodíky. A tady klikneme 1 bodík. Potvrdíme. Aleluja, dámy a pánové. Máme rotošavli. Super. Takže mnohem lepší damáž. Což je fajn. Pěkně nám tady bude motorovka zpívat při krájení našich enemáků, což je fajn. A myslím, že si tím pádem můžeme dovolit i na něco silnějšího. No ne zas moc silnýho, že jo, protože přece jenom damage plus 10 není žádná sláva. Každopádně máme, myslím, jeden bod učení. No a já teď jako přemýšlím, do čeho to nacpat, že jo, protože třeba úprava zbraní by se nám docela hodila. A na to potřebuji výrobního trenéra. A nějaký výrobní trenér, nevím, jestli se tady zrovna nachází v tavaru. Trenér charizmatu, tady jenom bojový. Trenér psancu, ale zrovna žádný výrobní není. Každopádně, to je asi tak všecko. Z těch malých změn. Já ještě mrknu za Williamem, uložili jsme si to, že jo. You'll have to work your way. There's no way around that. And remember, this decision is final. Once an outlaw, always understood. Jo, rozumím. Give me. Okay. If you do decide to join us, you. Jo, takže jo, fajn. Tady pak je ještě jakoby jedno potvrzení, že se k těm psancům opravdu můžeme přidat. Což jako fakt nechci, tahle frakce mě absolutně nezajímá, to je banda fetek. Dej jim jenom vozisk. Berserkři mají, dejme tomu, debilní pravidla, ale alespoň nějakým způsobem obnovují tu planetu. A co se týče Ignadonu, tak tam jsou aspoň, jo dobře, trošku fanatičtí, ale též je zajímá víceméně obnovení planety, ale spíš pomocí strojů. Ty to dělají spíš jako pomocí přírody a takhle. Nevadí, to je celkem jedno. Každopádně my se teďka portneme do ruin hradu. Identifying weak points and defenses. Já toho káma miluju. Analysis complete. 1237 weak points identified and added to protocol. Super. Resuming standard protocol.
To je dobrý vědět, že tahle pevnost je zranitelná na 12 z 37 bodech. To je docela špatný, no. Tak, počkat, teďka si to teda uložíme, hodíme si to... Já nevím, třeba na průběh. Na nějaký z těch větších sejfů. A tohle by měl být on, ne? A není to náhodou ten výrobní nakonec? We live by the rule book right down to keeping our storage trunks secure. If that's the case, then you won't mind me inspecting those trunks. You can check mine, but you'll find nothing but a few pieces of clothing. But please, here, be my guest. Takže Carcenův bezpečnostní kód jsme dostali. Čekat, nauč mě něco. Okay, good. Jo, je to on. Ovšem, no na kapsáře dvojkovýho nemám. A i když pozor, páčení zámků a mohli bychom odvírat už i ty nejlepší truhly. K sakru, to je dilema, no. To je velký dilema teď. Já se, dámy a pánové, možná dám 4 bodíky do obratnosti ještě. A dáme si ty truhly, protože já vím, že jsem na nějaký narazil a... Kdo ví, co je tam dobrýho, že jo? Přece je to trojková truhla a i v Gotikovi ty nejlepší truhy měly nejlepší loot. Takže obratnost. A ono už nám to bere po dvou bodech. Au, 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 to je moc. To už docela bolí. Na 31 to je ještě jeden bod, ale od 30... Ajajajajaj. Že já bych potřeboval trošku aj tu lstivost trošku boostnout, no jako... To je těžký, ale zase... Ale jo, dáme tu obratnost. Ono se to nepotento. Tak, potvrdíme. Teach me something. Okay. Aha. Rumbumbác. Máme to tam. Ve výrobě už jsme na 6 stupních, což je fajn. Máme jakoby 6. level úroveň, nebo já nevím, jak to nazvat, to je celkem šumák. Každopádně můžeme už odevřít jakoukoliv truhlici. No. A co se teda saveu týče, tak si dáme teda úkolový předměty. A někde tady budeme mít kód, který potřebujeme k odevření. Carstenův bezpečnostní kód 8195. Takže otevřeme. 8195. Jsme tam, je tady konzerva. Ajajajajaj, ranec oblečení pro psance. No jo, dámy a pánové, je to tady. No a teďka ten fígl spočívá v jedné věci. Tohle už jsme si ukazovali nějakým z předešlých dílů. Vy když ho konfrontujete, tak máte dvě možnosti. Buď se s ním spřáhnete a on vám bude dávat podíl ze zisku z toho fetu, nicméně nebude to asi dobrý potom v tom Ignadonu. Jo, vy prostě máte tohleto zastavit, a jelikož já chci být klerikem, tak prostě musím být proti tomu psancovi. Na druhou stranu, vy když ho odmítnete, tak on na vás zaútočí. A teď je tady právě ta perlička. Pokud to uděláte tímhle způsobem přes dialogy, tak tady váš kámoš, U4 nebo kdokoliv jiný, koho jste si sebou přivedli, vám nepomůže. Jo, prostě bude jenom tupě čumět a nehne ani jednou elektrickou zbraní. Nebo někdo sekerou a takhle. Prostě budou jenom čumět na vás dva, jak se bijete. Mám rotošavly. Takže už dávám trošičku větší damage než předtím, nicméně on furt dává docela dost, když mě trefí tou palicí, ale tak tomu se dá vyhnout. Ale pak je tady ta příjemnější záležitost, já si to teda uložím. Dám si to zase na ten průběh. Že vy se vyprdnete na ty dialogy a prostě ho napadnete, na hulváta ho napadnete. V tom případě vám pomůže... Vám pomůže už aj, vidíte, Jůčko. Nebo mělo by. Jo, už to do něj nakotil, vidíte, jak je ta elektrika kolem něj?
Tak, rotošavle. Nádhera. Teď ho ty blesky pěkně umlátěj. Wow, teď mě trefil docela nemile. Ale je to jedno, protože je po něm. A samozřejmě smrt Karstena ovlivní příběh, nicméně je to psanec, takže mě to nezajímá. Teďka mu vememe elixir, vememe šipky a podobně, super. Na jednu stranu já jsem ho mohl ještě okrást předtím. Sakra, nevadí. Dámy a pánové, vůbec to nevadí. Takže já se nazunknu trošičku vodičky. No a teďko, když je tenhle ten opičák tuhej, tak máme vyhráno. Protože vy, když se s ním spřáhnete a šli byste do Ignadonu, tak samozřejmě šéfíkovi řeknete, budete mu lhát, jo, že už prostě, dejme tomu, je tuhej, ale, nebo že jste ten problém vyřešili, ale nemáte nějaký, nemáte žádný důkazy, takže to je blbý. Počkej, ruiny kletby. Jo, až nahoru musím semka. Tak, bum. A jak říkám, to by nemuselo být dobrý. Tady není prostě žádná možnost nějakým jiným způsobem třeba udat ho nebo tak. Prostě buď se k němu přidáte, nebo ho prostě budete muset porazit. Tady máte návod, jak ho porazit. Pokud máte Káma, jo, podle mě je úplně jedno koho, jakýhokoliv pomocníka, prostě na něj zaútočte bez těch dialogů. Pomocník vám pomůže a porazíte ho. A i když teda s tou rotošavlí, co jsem se díval, by ho umlátil. Já si myslím, že už úplně v pohodě. Takže, promluvíme s Reinholdem. Tak, prej ne, promluvíme s Reinholdem. To znamená, že musím promluvit podle mě se zadavatelem úkolu. A to byl... Ignadon, podvratné živly dodavatel, Dietrich, jo, musíme pokecat s Dietrichem. A když se tak podívám na Dietricha, ten bude hodně, ten bude tady podle mě. Zašitej v té budově tamhle, jo, přesně, tady za tím sklem. Akorát k němu se blbě dostává, kdo to nezná. Musíte tady doprava, tady to střelit doprava a on je tady prostě úplně zašitej v kanclu. Mám tě. A jak vidíte, už tady máte prostě dialogy o tom pašování elixu. A pašování stimulantu je u konce. 500 expů. An outlaw. Karsten was behind everything. But you don't need to worry about him. He's dead. Then Kalan has seen justice. But how was an outlaw able to do business inside the fort? He infiltrated the outpost. People thought he was a cleric, so he was able to continue his business in secret. Well, that's gonna take some further discussion with the legates. You can't let anyone else get in the same way. Thank you for your help. But very well. Let's say this matter is closed, and I will tell the necessary authorities the service you've done for me. Takže hotovo, boj 20, to nemám. Thanks. I thank you. That will be all. Dismissed. Výborně. Takže tenhle úkol se nám povedl, což je fajn. Nicméně teďka asi je dobrý spravit o tom ještě Big Šéfa, protože to byla podmínka k tomu, aby jsme se mohli stát klerikem, dámy a pánové, takže já doufám, že už teďka to bude v pohodě. O, je to tady. About the chem dealers here in the hort. Yes. I helped Dietrich find the men behind the chem dealing. Yes, he informed me. And we are in your debt. An owl drone. I suppose you salvaged it, yes? But I understand its meaning. Here, take your reward. Analyzing cost of labor. Analyzing compensation. Compensation disproportional. Recommend
renegotiation. I understand what your girl was trying to tell me. Here, take your payment. Jo, takže jsme získali ještě nějaký úlomky navíc. No a teď tady samozřejmě máte už možnost, že bychom se mohli stát akolitou. Já si to teda uložím. Hodím to asi na start. Mně to bude start jakoby naší nové éry. I would like to become an acolyte of the clerics. You would. That matter with Dietrich was good work. Finding the men behind the chem dealing was the highest priority. But that aside, you've proved you are ready to act in Kalan's name. And we need to add more good men into our ranks. If you are ready, I will name you an acolyte of the clerics. But remember, devoting yourself to Kalan is a life choice. You must turn your back on the other factions. So are you sure that you want to become a cleric? No, as he's... No, I still need to think about this. As you wish, but don't take too long. Tak, získali jsme XP, to je právě to důležitý, 3 táci. Takže už budeme skoro 16, furt máme 10 bodíků, který chci 100% narvat teďka do té lstivosti. Potvrdím to a... Jo? Teďka bychom měli mít možnost více skillů, ale vzhledem k tomu, že nemáme žádné body učení, tak prostě smůla. Na to potřebujeme hodně, ale hodně čistého elixitu. Kerej? Jo, bohužel nemáme. Tak jo, dámy a pánové, když se teda podíváme do úkolů, jak jsme na tom. Tažení za pomstou. Útočiště separací přesně si zjímalo, jo, volný jako pták. Prostě tady buď se přidáte k berserkrům, k tavaru, do pouštní, k pouštním supům, alias psancům, anebo přímo tady, řekněme, ke klerikům. Takže vždycky splníte jeden z těch questů a ty další dva se vám zruší. No, splníte pak aj, myslím, to přivlastnění cizího majetku, anebo něco takového. No. Já se teďka mrknu, tady je ten lovec odměn. Ještě máme najít jeden z těch audiozáznamů. Teď si říkám, že to bychom mohli udělat, protože všímavější si třeba všimli, a i když já jsem teda po mapě nejezdil, ale že jsem mimo kameru objevil všecky, no všecky jako ne, ale takový ty hlavnější teleporty, který mi chyběly, takže já se teďka víceméně tady můžu portnout úplně snad všude. Tady jsem akorát neobjevil to lávový jezero, tam jsem nebyl a pak tady ještě je hangár, ale nicméně dostanu se i semka víc na sever, ale vyložně semka do té zimy tam jsem ještě jako nechodil. Takže zatím počkám, takový ty důležitější mám. Nicméně můžu se portnout do tábora středu a zkusíme získat ten audiozáznam. Oh, do pytle, ona je noc. Dámy a pánové, jo, výborně. To je možná další připomínka při tom pátrání, ten tábor středu, to je nějaký samostatný město. A samozřejmě je tady hromada NPCček, takže jo, tady bychom mohli nabrat nějaký další úkoly. Proč by ne? Dokud ze mě není klerik, tak jsou neutrální a já si myslím, že ke mně budou důvěřivější, aspoň doufám. Uvidíme, třeba z toho vytřískáme další level, jakože určitě, protože, co si budem povídat, skoro 16. Jdeme na to! One seed of hope can grow a whole world. Welcome to Origin, stranger. I am Lloyd, spiritual father and leader of the people here. And who are the people here? Threatened by the storm from the north. We keep watch with pride and confidence. Let your weapons rest and draw new strength from our fire and our company. We are here to provide an alternative. We are here to hold back the Alps, but without all the lies that come with the great factions. You think you can hold back the Alps on your own? Sounds rather naive for this small group of free people.
Great vision is always ridiculed. War is like every game. The points are only really counted at the end. The war is just a game to you? No. But life is always easier when you know the rules of your opponent. Tell me about your vision. I have seen this world in all its broken glory. I have seen that the different factions that have risen since the Great Catastrophe all have one thing in common. They are all prisoners to their laws. They are all prisoners of their past. But amongst all of those factions are people who have seen this for themselves. And this camp is their point of contact. You are fighting for the free people? We fight for freedom and self-determination. We defy the oppressors and all those who blindly follow them. One day there will come a person. Someone in our midst who can change the world from its very foundations up. And I believe that that person has come to us here and now today. You think I'm the person who can change the world? Let's drop this foolish masquerade. We both know who we're talking about, Commander. And who do you think I am? You're Jax, Alb Commander. He who left Zaykor, who was said to be dead but is risen. You lost the power of the past, but you didn't crumble. Oh no. For here in front of me, I see here an upright, strong person and his internal conflict between human and machine. Who, if not you, could really make a difference? You who straddles the worlds of Zaykor and the Free People, of life and death. I didn't rise from the dead. I narrowly escaped execution. Modesty and ability together in one person. You will be more than a figurehead. You will be a leader. Jo, byl jsem odhalen, ale tak nevadí. You want me to lead these people? My days are numbered, and my work here almost complete. My task was to build this camp, to assemble these people and their skills, to be ready for the day you came. Origin has been established. Now, it is time to use this tool. We are ready to be led. Are you ready to lead? If you are, then you must prove yourself. You must earn the trust of those who live here. Speak to them. Earn their trust. Prove your motives. Then, I will give you command of Origin. Oh, počátek síla středu. Takže bych si nemusel vybírat žádnou stranu? Že by nakonec třeba byla nějaká neutrální? Why give me command? What do you think I'm going to do? That's not for me to say. If you prove yourself, then it will be my job to follow. And if I do things you disapprove of? I have faith in your choices. You see the world with a different eye to all those around us. Give that perception to us. Your survival alone has much to teach us. And we can only benefit from your instincts. But I speak too soon. You should keep my certainty to yourself until it is proven. The choice of a world lies before you. To begin to shape that world, you must go out and earn the trust of those who will help build this future. You offer people shelter here? People? Yes. That is the point. We are all people, whatever labels we have put upon us. The domed city is a shelter for those who want a new start, but who cling to their old past. Here, all people give up on their belief of the past to build a new future for themselves. So, to win their trust, show them that you believe that too. That you look forward, not back. What do I have to do to be allowed to stay here? Fit in. If the people like you, then you will have a place to stay here. Oh la la! Who do I have to prove myself to? Well, start with those with the most influence.
That will persuade the others. There's our scout, our guard, Jonesy. He helps protect us from the local mutants. Then, there's Eckhart. He is responsible for the overall defense of this place. And of course, Harley, our mechanic. You can probably make him happy if you bring him something interesting to repair. They are good men, and they are waiting for a leader. Sakra, to jsem mu mohl přinést svýho robota UFO a on by ho opravil. Možná. How do you defend this place? A number of experienced, expert fighters have come to our cause. Enough to keep back the mutants and the Alb patrols. Great changes often sprout from a small idea. Dobře. Já se teda určitě mrknu do úkolů. A vsadím se, že se to přidalo k hlavním. Jo, je to tady. Je to tady. No, to je zajímavý. To je hodně zajímavý. Každopádně, oběhnem to tady, asi jako co jiného nám zbývá. Sleduješ mě? To je dobře. Ne. Tak si to načtem. By the way, čorky přinášejí hodně prachů, nicméně musíte tak počítat s tím, že občas budete loadovat hodně, no, protože někdy se vám to povede, někdy se vám to nepovede a podobně, že jo. A nesmí vás nikdo vidět, takže konec srandy. Ale každopádně dá se tak vydělat hodně lexitu, jak vidíte mám 13 000 a to není kvůli tomu, že jsem splnil nějaký ty questy, to je právě kvůli tomu, že jsem třeba v Edanu okradl snad úplně všecko, co tam bylo. Každý NPCčko, každý. Myslím u Berserkru, jo. Přišel jsem tam, když byla noc, všichni chrápali ve svých chatrčích, venku chodili strážní a noční hlídky a ještě vemem? Jo, dobrý. Tak, savenem. A pohodička klídeček, že jo? Však teďka bych vám to mohl víceméně předvíst. No, když tady je ten osadník. Got it. 65 elixitů. Úplná nádhera. Takže uložím si to. Kdyby byl problém. No, tady nikdo není. Ale je tady truhlica, velká truhlice, kterou můžeme a nějakým způsobem odemčít, super. No, neříkal bych dvakrát. Kořálka a lihový nápoj, fajn, aspoň něco. Vzhledem k tomu, že si mám získat jejich důvěru, tak bych tady asi neměl moc čorkovat. A jsou tu postele k vyspání. Takže možná bych to udělal tak, že se vychrupčíme do rána, aby nebyli zalezili všichni někde v nějakých řekněme barácích, postelích a podobně. A já právě potřebuji, aby oni byli pěkně všichni venku, na očích. Ty brďo, 200 cigár, hezky. Tak, se mi to líbí, to je vončo. No a teď to tady můžeme pěkně oběhat všecko, že jo. To je jenom osadník. Ale když je to jenom osadník, tak můžeme udělat. Got it. 60 elixitů, super. Samozřejmě může toho štípnout i víckrát. Jenže je třeba si to vždycky uložit, protože on už je pak podezřívavější. Got it. A zkusíme ještě to poslední. Damn. A 10 šperháků odhalil mě, takže to je ono, no. Pak to musíte loadnout a doufat,
že těch... Že těch 10 šperháků nějakým způsobem získáte, no. Tak zdá se, že si tohle už všimne, no, je to moc. Třeba když k němu přijdete pozdějiš, nebo budete mít větší štěstí. Sneaking around while other people are watching you is pretty pointless. Náprdím na něj. Možná proto mě odhalili, že tam byl strážnej na těch schodech, kterýho jsem si teď všiml. Co pak je tohle za fešáka, Jonesy? Where do you think you're going? This is a restricted area and you have no business here. Ne. Ujám ti z prdele dvě. It doesn't look like a restricted area. What? You want me to build you a fence? Dig you a moat, put out some nice shiny signs. It's restricted because I say it's restricted. Why is this area restricted? Did I say restricted? Man, I've been out here too long. I meant it's as dangerous as trying to hold a barbecue in the Ice Palace. There are mutants all over the place, just waiting for you. I'd head up into our camp, or better still, just get out of here if you don't want to end up as mutant food. There are mutants everywhere on Magellan. Yeah, but the ones here are right mean bastards. And no matter how many of them you kill, they keep coming back. There are at least 10 round here right now. They're out there, waiting in ambush somewhere. Why don't you just kill them? I've killed 7 or 8, but there are still 10 out there. There's always 10 out there, they keep coming back. And it's always a choice. Stay here and defend Origin, or go out there, and leave this place undefended. Leaving the camp doesn't sound right to me. I could come with you and help with the mutants. Yeah? That would be great! But I can't leave Origin undefended. But, hey, here's an idea. If you lure them to me here one by one, we can take them out together, okay? That way I can stay on guard. Jo, to zní dobře. How about you go and I wait here? That's what I thought. Talk big, but then back out of it. Hey, all chat and no action. I told you I can't leave here. My job is to protect the camp. If those mutants attack, I'm the only thing between them and the others. So if I go out there, those mutants could creep in while I'm gone. No, no. Either we do it how I suggested or we forget it. So are you up for that? Luring the mutants here one by one? Neukládat. Já nechci mít zvýšený chlad, já ho chci mít právě snížený, co nejvíc to jde. Takže načtu tu pozici. To bude podle mě to kradení, ne? Do pytle. A nevím, že si to takhle všimne hnedka. Nic, necháme ho už bejt. A zalezeme tady k němu znova. Já si to uložím už u něj. Hey, you. This... To už známe. Bla bla bla. Megala neplnej mutantů. What? I could come with you. Yeah? That would... but if... To nemůžu dát, jen se nechceš vystavit riziku. You just... That's what I thought. Talk big, but then... Aha, to jsem vlastně dával. Do pytle. Tak já nevím, co tam mám jako dát. Aby to bylo v pohodě. Hey, you! Where do you think you're going? This is a restricted area, and you have no business here. It... But if...
No, nemůžu dát tohle, nemůžu dát tohle, tak asi tohle, no. Or you can forget it. That's what I thought. Talk big, but then back out of it. Hey, all chat and no action. I told you, I can't leave here. My job is to protect the camp. If those mutants attack, I'm the only thing between them and the others. So if I go out there, those mutants could creep in while I'm gone. No, no. Either we do it how I suggested or we forget it. So are you up for that? Luring the mutants here one by one? Jo, to bych mohl. Já teda doufám, že to mám v úkolech. A chlad byl snížený, což je dobře. A dobře, noha ve dveřích. Osvobození tábora, bla bla bla. Už nám to pěkně začíná, to je vončo. Akorát já bych teda rychle ještě chtěl oběhnout ten tábor tady nahoře. A najít víc těch NPCček, jo, nějací osadníci, a nějaká fešanda. Hi, I'm Annie. Are you here to make a donation? Every shard you can give will go into building up our little community here. Yeah, I'll make a donation. That is great. I'm glad to hear that. You'll have our gratitude. You can be sure that everything you give will go to helping people. And if you like, you can even donate to a specific cause. We are hoping to make the place look better and to get the equipment we need. You know, workbenches and things like that. Let me know what you think would be helpful. I will take care of it. So, what'll it be? I would like to donate shards to the camp. No problem. What would you like to build? Takže jo, dámy a pánové, máme to tady. Hezky. Takže je tady možnost upgradeovat nějaký tábor. Jestli si dobře vzpomínáte, dřív jsem narazil na takový, řekněme, nevyloženě odpadlíky, ale taky si vytvořili svůj malý táborek a byli kolem mutanti a takhle a co jsme tam, nějaký generátor jsme tam zapínali nebo něco takového. A říkal jsem tam, že kdyby něco takového tady existovalo, bylo by to super, a ono to tady fakt je. Wow. Klerický pracovní stůl, berserkský, psanecký, koupit si přírodní nábytek, anebo najmout obchodníka. Hmm. A myslím, že toho obchodníka tam dáme. A proč zrovna psanec? No, on je to jedno. Ale prostě je tady. I would like to donate. No pro. Jo, ono je tady toho víc ještě. Klerický berser, přírodní nábytek, futuristický nábytek a praktický nábytek. Aha. Tak to záleží asi taky podle frakce, kterou máte rádi. Tak fajn, to bychom zatím teda nechali bejt. Tady asi nikdo nebude. Zatím nebudu nějak utrácet moc elixitu, protože sám jako k sakru moc nemám. No a kdo tady je dál? Tady je jenom osadník. Tady je samozřejmě obchodník. Co máš za zboží, frajere? Dobrý, jo, rotošavličku má taky, ale třetí úroveň. Hezky. Ochranná maska, tu bych si mohl pořídit. Ta je dobrá proti radiaci, třeba možná i otravě a takhle podobně, takže jo, dámy a pánové. Elektronický šrot, toaleťák, až budu potřebovat jít na véčko. Fajn. Ale tady těch NPCček moc není. Cože? Mutant? Jako vážně? Přátelský šakal promluvit si, to si děláš srandu. A tame jackal. I've never met one like this before. Já už jsem to viděl v táboře psanců. Hey you. Where do you think you're going? Who are you? Another one of them, are you? You think you can wander in here and start asking questions and demanding things, do you? Well, you'd better keep your weapon sheathed and your hands to yourself. That way we won't have any trouble with each other, okay? What is this place? It's a refuge. The last refuge from the Ald converters for many. For others,
It is a stronghold of freedom. For me, it is my mission in life. Everyone looking for protection will find it here with us. That is my promise. You, however, don't look like you need protection. So, that makes me wonder. If you're not here seeking refuge, what are you looking for? What do you do here? I take care of Origin's defenses. If you believe in a dream, you have to protect it. And how is that job going? Why the interest in our defenses? Who sent you? I'm just making conversation. Conversation? And it just happens to be about our defenses. Don't think you can get around me that easily, asshole. Oh la la. I really am just making conversation. Sure. Right. Let's speak straight and keep things clear. I see you step out of order here, I will have you put down. I believe in these people, and I don't know who you are. I understand. I guess time will tell, won't it? No, jak to, že zvýšený zase? To je jedno. How did you end up here? Me? I used to be a guard in the Domed City. Then I got sent to the front during one of the Alb attacks that were happening back then. We were told we were going there to help the farmers. We got no mercy from the Albs and we gave none back. The people trapped between us, I don't know how they survived. And after it was done and all those bodies were piled up, we turned around and went straight back to the city and just left those people out here to fend for themselves. That didn't seem right to me. So when I heard rumors about Origin and the help it offered people, well, I came here to find something that was actually worth fighting for. What can I do to help people here? You really want to do that? Well, we can always do with more weapons. But above all, we need more people. Experienced people to help defend this place. So you want me to find people with combat skills for you? Exactly. People you can rely on. Loyal people you can trust. Farmers and refugees here, they do their best. We need some real fighters. People who've been out in the wilderness and survived. If you meet anyone out there you'd trust to watch your back, who'd fight alongside you, well, I guess you can tell them where we are and that they'd be welcome here in Origin. If I find anyone I can trust, I'll send them here. You will? Okay, then. All right. It'll be good to have some more companions out here who understand what they're doing. At least three would help. That would make good our losses. Jo, to je přesně ono. Přesně, to jsou naši společníci a já se můžu... Jo. Uvidíme, prvně se jich zkusíme zeptat a pak informujeme tady Fešáka. Tak jo. To by bylo tohle. Tady nic není. No, nemyslím teď k okradnutí, ale NPCčka. To je právě to důležité, co potřebuju vědět a znát. Tady je jenom nějaký osadník. Tady máme nějakýho Harleje. Nejvíc na. You're a mechanic? Yeah, Harley. Deputy foreman of the 4th work crew from the Horde of Ignadon. Or I was. Now I'm senior foreman of the only fucking guy here. The Horde's days are over, buddy. We are all real free people out here. So if you want to have something repaired, you will have to pay for it. What sort of things can you fix? What do you need fixing? Chances are, whatever it is, I can sort it out for you. Chances are I can fix it upside down while under fire in a combat zone. Meaning, it'll be a piece of cake to fix it here. What I wouldn't give for a real challenge. A mech, a raider, anything with real technical expertise involved. So, you're a cleric? Was. I was trained in the Horde. But I never got into all the religious stuff. So it's been good to find a way to keep doing what I do without the need for all that praising and believing. Although I did get to play around with some more interesting machinery back in the Horde. How much experience do you have with flyers? Flyers? You mean jetpacks?
What model are we talking about? I had something bigger than jetpacks in mind. Bigger? Well, the only thing that's bigger these days is an Albrator. What? Is that what you're talking about? Yeah. Well, I don't know how you'll get your hands on one of them. Unless you're talking about the one that came down in your dam. If it is, you better be fast. I've heard people are looking for that sucker. That jackal over there, is that your pet? I have no idea where that thing came from. Just turned up here one day. Scared the living shit out of me, to be honest. But it doesn't seem so bad now. It hasn't tried to eat anyone or anything. So, you know, as long as it doesn't take a shit on my tools, it's fine to stay. Jo, dokud mu neposere náčiníčko, tak to je logický, že jo? Could you get hold of that Albrator? Yeah, well, I might have an idea where it is. Okay, all right, I was hardly able to keep myself together when that thing went down. I mean, I had to see it. I told myself, this is my chance to see one of those things up close. So, I got by the Berserker patrols in Adan, and went up to the old observatory and had a closer look at it. The thing was a bit of a wreck. It had hit the mountain further up and then came down the side of it. Do you think you can repair it? Not out there in the mountains, no. But if the engine was still intact, then I suppose someone might be able to fly it here. Then I could really have a go at getting it working. Can you repair the engine? Well, I would need a high-capacity hydraulic conductor to get it back in order. And you don't just find something like that lying around. I suppose you could get one from another raider. But I've got no idea how you're going to do that. Or, well, yeah, you could bring down one of those fighting colossi from the 7300 series. They also have one of those high-capacity conductors installed in them. So, well, I suppose we should forget about it then. I mean, it's not impossible to get one, but it might as well be, huh? If I get you the conductor, can you repair the engine? Yeah, good joke. What? You're serious? Samozřejmě, že to myslím vážně. I can get the conductor from a fighting colossus from the 7300 series. You really think you can bring one of those down? Well, okay, listen. There might be one you could take down a little easier than the full strength ones. You see, I heard one went rogue due to a faulty control unit. It's still active somewhere in the southern mountains of Ignaton. But even though it's faulty, you'd have to be nuts to try and take it on. Oh yeah, jestli to nebude nějaký z těch mechů. Dobře, vezmeme tu náčiníčko. Dobře to tady má ošéfovaný chlapec. Tak, dáme savík. Mrkneme sem konc, co je tady. Úplný kulový, jen pár šípů, který stejně dělají úplný prd damage. No, tak jsem si říkal, jestli tady nenajdu nějaký NPCčko. Zdá se, že ne. Trolí list si vemem. To bude asi všecko, no, v tomhletom městě. Tamhle máme teleport, ale ten už mám. S Lloydem jsme mluvili, no. Your mechanic hardly appears to be capable. He is a gift. He has skills that will be needed in the time to come. And I hear you are to work on a raider together. That will be an asset to us all. That is excellent progress. Your scout Jonesy is very committed. We all owe him our lives. His dedication has kept Origin safe. It's good that you helped him. He knows now that he has your support. You're making good progress. Your campmaster Eckard is a very determined man. Yes, that he is. But I'm glad that he is here. Without his skills, we would have been overrun by mutants long ago. Winning him over to your side shows you are the person I thought you were. If you have won the trust of those three, then you have won the trust of the camp. You have earned the right to stay here amongst us. The big tower you can see at the top of Origin is now yours. Here is the key. But a tower is only walls. It is only a symbol. If you would make this your home,
your future. You must remember that trust comes in keeping promises, not in making them. There are still some things to do, and I'm sure that you'll complete those tasks as well. Teach me some. Sure. Jo, on umí osobnost, OK. Ta mě teďka dvakrát moc nezajímá. Knihomol by nemusel být vůbec zlej. Čtení poskytuje zkušenosti navíc. Fajn. Tak jo, kdo pak nám to tady sedí? Nějací pěstitelé, bla bla bla. No a tady je nějaká věž a samozřejmě klíč od ní je někde kdesi. Recept na výživnou polévku, berem. Dalších 200 cigaret, to je dobrý, protože jedna cigareta je jeden elixír, takže to je docela dost. To se prostě hodí, co si budem povídat. No a mají tady něco nahoře? Jen použití žebříku. Tak jo. Dobře, dámy a pánové, já si myslím, že to tady utneme. A... Tež myslím, že jsme tady pokecali už úplně se všema, s kterýma to šlo. Včetně tady tohle bestiáka. Což je zajímavý. Přátelský šakal, ale už s ním pokecat nejde. A budeme plnit tady ty úkoly, co nám zadali v tomhletom kempu. Je to teda docela zajímavý, ale i tak si nemyslím, že by to bylo jenom tak, že byste byli úplně neutrální. Jako nemusíte se k žádný frakci přidávat, jo, ale... Zase nezískáte žádný kloudný brnění. Já si myslím, že tady můžete operovat, i když z vás bude klerik. Každopádně, tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Elixu se budu těšit. Čau.